Kompletní rybářské vybavení nakoupíte online na alza.cz. Dobré ráno, Petru, zdar. Po 2 hodinách jízdy jsme v Českých Budějovicích, jak by místňáci řekli v Budějcích. Jedu za Radkem Kubánkem, se kterým jsme letos už na jaře natáčeli feeder v Českém Krumlově. No ale dneska nás čeká plavačka s centerpinem a to je technika, se kterou jsem ani já ještě nikdy nechytal. Takže vlezeme do řeky, zabrodíme a bude to poprvé. Jsme na místě. No. Čau. Dobré ráno. Čau, dobré ráno. No tak jsem zvědavej. Tohle bude dneska pro mě velká premiéra s tím tvým muškařským navijákem. Vypadá to úplně stejně jak muškařský naviják, ale je to centerpin a používá se to úplně jinak, ale to si určitě řekneme v průběhu dne. Věřím tomu, že si to perfektně užiješ dneska. Jaký máme plán? Kromě toho přežít teda. V první řadě nakoupit snídaně, to bude základ. U toho samozřejmě koupíme asi nějakou nástrahu. No a máme připraveno, můžeme vyrazit, počasí nám přeje. Ráno teda byly -3 stupně, což u té plavačky je takový, že občas zamrzají očka, je to nepříjemný, ale vypadá to, že bude svítit celý den sluníčko a věřím tomu, že si to užijeme. No co očka, ale po tom celém dnu v těch presačkách v řece z nás budou večer holčičky. Já si myslím, že budou už po 2 hodinách v té vodě, ale to za to stojí. Tak naložíme jedem? Jdeme na to. Pořád rovně? Po 20 metrech odbočte doleva. Výborně, soukromá navigace. Přesně tak. Na co budeme chytat? Rohlíky, červy? Rohlík, červ si myslím, nehrotil bych to, klasika prostě. Čím jednodušší ta plavačka je, tím lepší, nebudeme ani v ničím nadit. Když potřebuji zavnadit, tak si tam nahážu kousek rozvějkanýho rohlíku a to je 6 stačí? 2, 4, 6 na chytání. Myslím si, že jo, když tak máme ještě červíky, takže 6 jich bude stačit. Hele, poslouchej, jestli chytím jelce na koblihu. Já bych se tomu vůbec nedivil. Hele, tak já snad ještě dojdu vybrat něco extra. Co chceš, vánočku? Hele, tak když ty koblihu, tak já třeba Dona. S těma budějovickýma koblihama, úplně rozsekám. Díky. Zaskvět. Princezna. Jak šandy přes Těhotenský břicho? Akce rohlíky dokončena. Prava dobrý. Jedem na ryby, tak makej. Vál. Kam jedeme? Máš to vymyšlený už? Dneska bych to viděl na Vltavu. To je moje srdcovka, takže Vltava si myslím jasná volba. Začal bych horním úsekem. Tam bych zkusil ten proudnější úsek, mělčí. A uvidíme, co se bude dít. Říkám, ta plavačka je super v tom, že se dá projít hodně míst, takže dneska by jsem minimálně 4-5 míst chtěl zkusit. Jeden proutek, podběráček, pár rohlíků, donata, koblihy a je to vyřešené. Koblihy a žádný stres. Hele, co ten centerpin, kdy jsi na něj poprvé vůbec chytal? Já si myslím, že teď to budou zhruba 4 roky, co na to chytám. Nebudu ti lhát, pořád se to učím. A chytám s tím normálně i ze dna, samozřejmě pak když už používám těžký olova, jo, v tom proudu třeba 80-90 gramů, tak se s tím už fakt hůř nahazuje. Dneska uvidíš, proto říkám, že chytám 4 roky a pořád se učím. I dneska po 4 letech jsem schopný si do toho tak zamotat ruce, že to rozmotávám dalších 15 minut. Já se hrozně těším, protože jak jsem ti říkal, já jsem s tím centerpinem nikdy nechytal. Takže jakákoliv nová věc je nová výzva. Radku, s centerpinem jsem nikdy nechytal. Většina lidí s ním nikdy nechytala. Jak bys vlastně tuhle rybolovnou techniku popsal? Tak vzhledově ten centerpin, si můžeš všimnout, má opravdu hodně blízko do muškařského navijáku, ale primárně je centerpin určený na takzvaný trotting,
což je v angličtině jakoby způsob splavávání. Takže je určený na tekoucí vody, samozřejmě dá se použít na stojatých vodách, normálně na klasickou položenou, ale primárně ten naviják je určený na splavávání do proudu. Radku, má to chytání s tím centrpinem nějakou faktickou výhodu oproti smekacímu navijáku, nebo je to spíš, řekněme, taková imidžovka, pocit, že prostě chytáš jinak? Já si myslím, že jakoby takhle, co se týká chytání na řekách, to má určitě obrovskou výhodu. A to hlavně v tom, že u klasického navijáku se ti vlasec odvíjí nahoru, jakoby ve spirálce. Tady ten centrepin si to bere úplně sám, má vlastně uprostřed jenom jedno ložisko, nemá to žádnou brzdu, takže ten centrepin se ti točí podle toho, jak jede splávek. Je to dobrý i v tom, že se tam nedělá žádný pytel. U klasického navijáku si musíš ten vlasec třeba přibržďovat, tady si přibržďuješ jenom takhle centrepin. Jak říkám, má to vlastně jenom jedno ložisko, takže... Počkej, tak v tom případě už jsem na centrpin chytal jako malej kluk. Pamatuješ na takový ty dětský kolečka? Na takový ty úplně jednoduchý, primitivní navijáčky? Je to tomu hodně podobný, no. Jo, celý ten lov si koriguju buď palcem nebo druhou rukou a když to ta ryba veme, tak si tu rybu jenom přibržďuju a opravdu cítím každý pohyb té ryby, každý výpad. Má to jenom takovýho cvrčka, který se dá vlastně zaaretovat, jo, když si třeba připravuju splávek, protože když si to nezacvaknu, tak se mi to kolečko bude různě točit, bude se mi tam dělat pytel, takže jakmile si potřebuji něco připravit, tak si to zacvaknu. Samozřejmě při zdolávání se to dá zacvaknout taky, ale pak z toho máme superovou řechtačku na Velikonoce. Vždycky všechno, co má svý výhody, tak má i nevýhody. Má centrpin nějakou nevýhodu, která ti vadí? Tak jedna z nevýhod je, že se s tím nedá opravdu moc daleko nahodit. Ta technika toho nahazování, to si potom ukážeme, je docela složitá. Samozřejmě všechno se dá nacvičit, ale pro mě taková největší nevýhoda je to, že ten centrepin se dokáže tak zamotat, že člověk to může ustřihnout a jít domů. To chytání pak v praxi si ukážem. Co montáž? Montáž bude naprosto jednoduchá, splávek, kmen na tom mám 18, takže pod to dáme ještě návazec, uděláme z 12, pár bročků, háček, nástraha, nic složitýho. Takhle si tam hodíme pár červíčků. Takže vlastně ty červy ti driftujou pak... Vlastně tu samou lajnu, ve který já se... kam pak nahazuješ. Kam budu nahazovat. No ale jak nahazuješ s tím centrepinem? Protože to je asi to nejdůležitější. Samozřejmě, když stojíme takhle v proudu, tak o to je to pro nás jednodušší, nemusíme házet někam daleko. Kolikrát stačí třeba také na dílku prutu si to jenom pustit, ale když potřebuju dál, tak u prvního očka od navijáku si ukazováčkem a prostředníčkem chytnu vlasec, stáhnu si ho dolů, nechám protáčet ten centrepin, teď si palcem ten centrepin chytnu a normálně jenom zhoupnu. Takže máš vlastně cvrčka vypnutýho. Já fakt cvrčka zapínám jenom když potřebuju třeba manipulovat s rybou nebo něco, jinak se snažím vůbec toho cvrčka nezapínat. Jo, tady vidíš krásně, že ten proud si to bere, já si to občas přibrzdím, aby se mi krásně dotáhnul návazec. Takže pořád být v kontaktu se splávkem, jo? Přesně tak, je lepší si to dobržďovat, je důležitý, aby se mezi tím splávkem a špičkou vlastně toho prutu nedělal žádný pytel, aby při tom záseku ta razance šla rovnou do toho splávku. Ale Čeče, můžu ti říct, počasí jsme si vybrali opět parádní. Zase sněhuláci.
Nádherný tloušti, ne? Krásný tlouští dablík. Paráda. Na to, že jsi říkal, že tu tak velký tloušti nejsou, tak já mám teda normálního, ale ty máš zase tlouštího specialistu. Mě to docela překvapilo, vzal mi to opravdu 20 cm od břehu, protahoval jsem to hned podél rákosu, nebo podél traf respektive, takže krásný záběr a na tu 12 návazec krásný souboj. Jak na ty červíky, tak na rohlíček berou, viď? Přesně tak. No, ta kobliha ještě přijde, hele. No, to teprve na to je ještě čas, tak jdeme pustit. Jdem si do vody. Paráda, ne? 3 druhy ryb za chvíli. Já jsem Co víc si spokojený. přát na tuhle zimu? Já jsem spokojený. Využil bych toho, že jsme docela nalehko. Nepřejedeme někam ještě? Klidně. Tak jdeme to stáhnout. Jak to chytáš na tomhle fleku? Tak tady je to hodně podobný tomu, co předtím, ale jelikož ty lidi vlastně co dohodějí to pečivo, co hážou tím kachnáma, ale buď tím tady podél břehu, tak se snažím proplavávat ty břehy. Když to nejde u břehu, tak si můžu všimnout, že někdo to krmí třeba i z mostu. Jsou i lidi, kteří tam... Jo, takhle, takže ty... Přichází čas koblej. OK, takže já schovávám rohlíky. A Přichází čas koblej. A jdu na tu. Tak jdeme na to? Není na co čekat, ne? Jakube, jaký jsou tvoje první pocity z lovu s centrepinem? Musím ti říct, že jsem hrozně mile překvapený. Že jsem doopravdy si myslel, že jako plavačka, že rozhodně nebudu měnit za klasický smykáč a budu. Už teď mi je jasný, že centrepin půjde povinně do výbavy, takže další investice. Ale byl to super den, chytili jsme krásné ryby a moc ti díky za pozvání. Já ti také děkuju. No a my se zase potkáme někdy a někde u vody. Petr, zdar. Kompletní rybářské vybavení nakoupíte online na alza.cz.